Dobrý den. Vítejte v rekonstruovaném bytě v Praze v Letňanech. Tento moderní byt se nachází v klidné a přitom dobře dostupné lokalitě. Je ideální pro ty, kteří hledají kvalitní bydlení v Praze. Vzhledem k tomu, že byt se nachází v 6. patře, zaručuje dostatek světla a klidu během celého dne. Obývací pokoj je útulný, ideální pro relaxaci a společenské akce s přáteli a rodinou. Ložnice a dětský pokoj. Koupelnu s vanou a sprchovým koutem, samostatnou toaletu. Kuchyň je plně vybavena a nabízí příjemný prostor pro přípravu jídla. Z kuchyně vstoupíte na lodži, která nabízí výhled na okolní krajinu a je ideální pro odpočinek na čerstvém vzduchu. Kromě toho jsou zde dva výtahy, což vám usnadní vynášení nákupu či kočárku. V okolí najdete veškerou občanskou vybavenost, jako jsou restaurace, kavárny, školy, školky a obchody. Díky dobré dopravní dostupnosti můžete snadno a rychle dojet do centra města. Tento byt je ideální pro rodiny, páry či jednotlivce, kteří hledají moderní a kvalitní bydlení v Praze.